7 minut po 9. hodině na stole radiožurnálu album Meky Žbirka Posledné věci. Kateřina a David Žbirkovi ve studiu, tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tady to modro-černé album vznikalo ve studiu Kong, jsem pochopila. Co je to za studio pro lidi, kteří se v Londýně nevyznají? To je studio, který v 70. letech založila kapela The Kings, kterou měl táta hodně rád a pocházela vlastně ze stejné čtvrti jako táta, jako tátová anglická strana rodiny. A v tom studiu už od té doby, co to Kings založili, nahrávali všichni možný lidi od Arctic Monkeys po Depeche Mode, prostě všichni možný známí umělci. Takže to bylo studio, který měl táta už vlastně dlouho vyhlídnutý, že by tam měl něco nahrát. Já si vzpomínám, když jsme se s Mekym naposledy bavili, tak jsme právě se bavili o Kings a o Ray Davisovi. Potkám ho tam ještě někde? Jako čistě teoreticky? On tam chodí, no, do toho studia. Já jsem tam párkrát nahrával předtím, než jsme dělali tohle tátovo album, a jednou, když jsem tam nahrával s jednou kapelou, tak náš kytarista zrovna točil nějaký solo nebo nějaký kytary tam točil, a potom, když jsme se tam vrátili to nějak dodělávat, tak nám ten inženýr říkal, že tam byl Ray Davis zrovna, když to nahrával, a že to slyšel a ptal se, kdo nahrává, a popsal to, zvuk té kytary, nebo toho kytaristu popsal jako demonic man. Demonického muže. No. To byla taková jakoby punková kapela trochu, takže nás tam prej zaslechl Ray Davis, což je fajn, ale on tam chodí pořád, no, a bydlí poblíž, někde v Highgate, myslím, že bydlí. Říká David Žbirka. Kateřina Žbirková je ta, která vlastně může za to první nahrávání v Londýně, to bylo slavné Abbey Road. Přesně tak. No a tady vlastně, jak moc bylo důležité nahrát to zrovna v tomhle studiu Kong? Bylo to důležité, protože to si Meky vysnil, protože po dvou deskách, po dvou albech v Abbey Road byl čas na změnu. A to jak na změnu producenta, což vlastně podařilo se Davida, ano, producenta našeho Davídka, pardon, Davide, a tak byl čas i na změnu studia, a právě tohle studio měl, to je de facto takový rodinný studio, Mekyho maminka se znala se sestrama Raye Davise a Dave Davise, který založili tu kapelu Kings, takže on tam chtěl nahrávat a de facto hrozně mě mrzí teda, že se mu nepovedlo tam být, a na druhou stranu ty písničky tam vznikly, jeho hlas tam zněl, takže asi by byl spokojený i s tím zvukem toho studia, je to zas úplně něco jiného než Abbey Road, je to opravdu takový rodinný a má to úplně jiný zvuk, což na té desce samozřejmě bude znát. Vy jste, Katko, řekla, že Meky Davida pověřil. Jak vlastně vypadá takové to pověření ve smyslu ty to doděláš? To je nějaký nenápadný vzkaz, nějaký lísteček, no, zahrabaný někde? No, to nebylo, někde, že to dodělá, pozor, to bylo, že to udělá. Že to udělá? No. Jak to bylo teda dohoda tak, mezi vámi? No, to šlo tak postupně, původně vůbec nebylo v plánu, že bych produkoval celou desku, tam původně byla jenom idea, že já udělám nějaký demo nahrávky, nějaký demo aranže na některý z těch písniček a uvidí se, co z toho vyleze, jestli se objeví nějaký zajímavý nový nápady, nečekaný. A nějak to postupně tak šlo, že jsem poslal jeden song, ten se líbil, poslal jsem druhý demo aranž, ten se líbil, až to tak nějak jako se dostalo k třetí, čtvrtý písničce, kdy se táta rozhodl, že bych to teda měl dělat celý. A potom nějaký to finální pověření tak bylo ve formě takového lístečku, který táta si vždycky psal takový poznámky, co má udělat, a našli jsme jednu takovou poznámku potom, kde bylo napsáno David, album, všetko. Takže bylo hodně velký takže to bylo pověření. Už tenhle pátek vychází album Miro Žbirka Posledné věci. Se mnou ve studiu jsou Kateřina a David Žbirkovi. Kateřina, manažerka, já vás tak celou dobu vnímám, a David Žbirka v podstatě v tuto chvíli hudební producent? No, bude to tak asi. Jak se stalo, že jste tuhle desku měl definitivně na starosti, to víme. Stihl táta naspívat všechno a zpíval to teda v Praze? Jo, všechno jsme naspívali v Praze, vlastně u nás v domácím studiu.
na jeho mikrofon Neumann jako studiovej, takže to bylo v podstatě v kvalitě studiový, ale naspíval to doma, protože vlastně bylo to ještě v dobách, kdy ta pandemie tak a nechtěl cestovat, takže to bylo naspívaný doma, ale David zbytek dotočil v Konku. No ono jako domácí studio dneska už neznamená to, co to znamenalo dřív. Jo, a to je pravda. Jeden mikrofon v kuchyni. Tady nás poučí pan producent. Dneska už se dá všechno udělat laptopu. Že si nemusíme představovat žádnou fantasmagorii. No dobře, bubnujete tam, Davide? Na téhle desce všechny songy, které mají živý bicí, tak na nich hraju kromě písničky Kým skončím puť, kde hraje na bicí náš kamarád Jamie Staples. Proč jste to dal na ty jedny bicí někomu jinému? Netroufal jsem si na to, protože já jsem takový samouk na všechny nástroje a tohle vyžadovalo podle mě někoho, kdo trošku víc ovládá teorii a trošku techničtější hraní, tak místo toho, aby jsem se to nějak učil a pak z toho měl nervy, tak jsem to dal někomu, kdo to prostě zvládne levou zadní. No. Překvapil vás táta v tom zpěvu něčím? No, mě překvapilo, jak rychle byl schopný nahrávat, nebo ne, teda překvapilo, protože už jsem to do jistý míry viděl, ale že způsob, jakým pracoval, byl prostě tři takey a šlo se od toho většinou. Pak se vybral nejlepší. Občas se teda musel zdvojovat čistě pro efekt, ale vždycky měl hrozně rychle zvládnutý ten zpěv. Já bych pro posluchače vysvětlila, co je to take, aby bylo jasné, že mladý muž žijící 8 let v Londýně už trošičku no, jako... No. I když, já ani nevím, jak bys to česky řekl. První nahrání a tak dále. To znamená, táta naspíval věci ve studiu, tady domácím, a vy jste potom v již zmíněném studiu s kapelou nahrávali. Mm-hmm. Jo, většina těch jakoby základů se točila v Konku a pak se ještě dodělávali všelaký postprodukce a tak v mým menším studiu a ve studiu mýho koproducenta Patrika Fitzroe, se kterým jsme to pak míchali, takže ale ta hlavní vlastně největší část alba se dělala v tom Konku. Když táta odešel, tak jsme hráli píseň Život nehrá fér. A pro mě získala úplně jinou dimenzi. I když jsem ji vždycky vnímala jako hlubokou, tak najednou jsem poslouchala úplně jinou písničku. Ty písničky tady, které jsou na tom albu Posledné věci, změnily taky svůj význam pro vás? Do jistý míry asi jo. Tak jako samozřejmě název jako Posledné věci se k tomu jako tak jakoby nabízí. Samozřejmě ta písnička není myšlená ve smyslu Posledné věci, jakože nějakým způsobem člověk očekává, že tohle je konec, protože to je taková milostná báseň, ale zároveň tak člověk, když to potom poslouchá v jiném kontextu, tak samozřejmě to vnímá všelijak. Ale nechtěl bych na to úplně tlačit, protože původní báseň ten význam úplně nemá. No, ta báseň je z roku 77, pan Heavieri napsal jako mladý chlapec. Je to z jeho raný básnický sbírky Vták pije z koleje. A v podstatě, když jsem mu řekla, že to Mackie udělal, tak první, co mi řekl, že neví, jestli má být smutnej nebo veselej. Hrozně ho to potěšilo, ale zároveň je to takový zvláštní spojení. Jeho první, nebo jedna z prvních básnických sbírek z roku 77 a Mackieho poslední song de facto. Další poezii, když si ji neobstaral Mackie sám, tak obstaral Jožo Urban. Dokonce si myslím, že je tady i Václav Hrabě. Hrabě, to je taky Mackie zpívá česky tam, takže to je taky taková zvláštnost toho alba, že tam je jedna báseň česká. Tady má na to monopol trošku Vláďa Myšík, ale Mackie, jak měl čas v době covidu, tak se hrabal v poezii a samozřejmě nejenom ve slovenské poezii, ale i v české, takže jedna báseň Madrigal je zhudebněná.
od Václava Hraběte. Bavili jste se o tom třeba, co by ještě rád zpíval, nebo když už vidíte, že ten partner tam má ty stohy té poezie a různých těch textů, tak prostě co ho na tom bere, co se mu líbí, co by rád, ale na co vlastně se v té hudbě nedá dosáhnout, aby to znělo tak dobře, jako když si to člověk přečte. On se moc o té hudbě jako v tomhle směru nebavil, spíš se ho bavilo číst tu poezii, měl hrozně rád Shakespeareovy sonety, to si vždycky čet na dobrou noc, abych tak řekla, toho uspalo, ale a říkal, že tam je šílená pravda, prostě stoletá. Takže měl to rád číst poezii a čas od času, když ho něco napadlo, tak ji i zhudebnil. Právě na albu Posledné věci jsou i dva, jak jste už zmínila, dvě básně od Joža Urbana, i když v podstatě to Jožo Urban byl básník, bohužel zemřel tragicky před 20 lety, ale byl to Mackieho spoluautor, napsal pro něj třeba Len sněhou text, nebo Možno se ti zdá, a třeba pro Ela napsal Voda, čo ma drží nad vodou. A tady na tom albu Mackie našel a vyhrabal jeho dva texty, který Mackie mu věnoval, Jožo Urban, ale Mackie je teď zhudebnil. I když jeden z nich, viď, to byla tvoje práce, že to tam je, a to se jmenuje Stej volně tě a vyzlije, kam Mackie už jednou nahrál na symfonik album v symfonický podobě, ale Davidovi se to tak líbilo, že to chtěl udělat jinak. Takže. Tady celé to album vlastně začíná Voice Memo, Nové věci, a končí taky Voice Memo, Teraz to zastav, což si umím představit, že jste se bavili s tátou o něčem a je to tady. To jsou takový jakoby kousky, co jsem vzal z různých zdrojů, něco bylo z dokumentu, co vyšel před pár lety, nebo kdy to... Před dvěma lety, tak dva roky jsme tady seděli zpátky. Mackie, něco z toho bylo z Making of o modrém albu, něco z toho bylo z domácích nahrávek, takový forečky, forečky, jaký kousky konverzací a tak, který tak jakoby začínají a uzavírají to album, aby to... Já jsem chtěl, aby to působilo trochu jako nějaká kazeta, co si někdo udělal prostě ze svého vlastního výběru písniček, kvůli tomu, že se tam střídají různý nálady a žánry, tak jsem si to takhle odůvodnil, že je to vlastně takový mixtape v úvozovkách. Já si vzpomínám, když jsem s Mackiem řešila jeho hudební vkus a vlastně i nějaké společné cítění hudby a tak dále, tak on mi řekl, že se rád učí od mladších, a taky řekl, já Davida poslouchám. Jak vy jste to, Davide, měli, co se muziky týče s tátou? No, my jsme si s tátou dost volali a povídali ohledně nový hudby. Táta vždycky novou hudbu sledoval. Táta spíš koukal na ty hitparády, co jakoby mainstreamově se děje, a já spíš vnímal jakoby víc alternativní věci, tak jsme se tak jako doplňovali v tomhle vždycky. A takže jsme si vždycky měli o čem povídat, a táta jakoby pořád se nějak vyvíjel a poslouchal nové věci. Takže tam nebyl žádný generační nedorozumění nebo tak. Měl jste metalové období? Metalový, no jo, měl. Nebo takové vlastně, jako tvrdší období v muzice. Tak já i doteďka poslouchám i tvrdší hudbu, ale rozhodně jsem měl období, vlastně nějak to začalo, když začalo frčet jako emo tenkrát. Aha, tak, jasně. Tak jsem začal poslouchat tvrdší věci, a pak to trvalo docela dlouho, že jsem poslouchal hlavně tvrdší hudbu až nějak do 20, a pak jsem tak nějak jakoby začal poslouchat. No, říkal táta, když si hrál z Human Pet, což byla taková hodně, hodně tvrdá kapela. Tak jako tvrdá punková. Říkal táta, že mu to vyrovnalo vrásky, když byl na tom koncertě. No, mně spíš jde o to, že synové se potřebují vyrovnat se svými otci. A tak jestli vlastně, kdy jste přijal tu tátovu muziku, kdy jste to zaslechl? U nás to nebylo tak vůbec, oni v pohodě jako fungovali, u nich nebyl ten konflikt generací, abych tak řekla. Já jsem jako tak nějak víc pasivně vnímal tu hudbu tátovu a nějak do svých tak asi 16, kdy jsem potom objevil jsem začal poslouchat jako Depešáky a 80s jsem hodně začal poslouchat, a v rámci toho jsem objevil i tátově 80s alba Nebodený chalan chlapec ulice Zlamky Poznaně, a tam to byl moment, kdy jsem jakoby začal aktivně poslouchat tátovy věci, kdy jsem si uvědomil, kdy jsem začal vlastně mít jakoby oblíbený písničky tátovy a tak, a od té doby jako
jsem jeho věci jako začal víc aktivně jako nějak uznávat a poslouchat. Hmm. Teďka je, dneska je na řadě křest Posledné věci, no ale vy jste režisér, jste muzikant, tak co bude dál pro vás? Já jsem vlastně předevčírem dodělal svoji vlastní desku pro můj projekt Sunbrella, nebo domíchal, ještě to musím poslechnout, než to pošlem na mastering, ale jinak je to hotový. Takže z toho plánu vydávat singly a potom zbytek alba a budeme i hrát věci z toho na Metronomu v Praze 24. června. No, takže... A manažovat to bude maminka. No, tak jim to přischlo k mě. Nechtěla jste si odpočinout od té hudební branže, no, Katko, na chvíli. Prostě byla jsem na tiskovce právě Fragmentanom festivalu a bylo to jako, že už jako manažuju, takže prostě, ale netroufla bych si to dělat v Anglii, to rozhodně ne, teda na to se nechystám. Tak takhle hraje David Žbirka a jeho projekt Sunbrella. Mimochodem velmi krásný souzvuk hlasů. Kdo je ten druhý hlas? Tam zpívá moje přítelkyně Claire Peng, kterou jsem do projektu během posledních 2 let zatáhl. Asi to nebylo proti její vůli, ale jak se líbila tátovi vaše muzika, Davide? Určitě jste spolu o tom mluvili. Já jsem tátovi vždycky pouštěl svoje věci, až když teda byly úplně hotový, vždycky jsem počkal, když už je to ta finální verze, pak jsem mu to ukázal, jemu se to líbilo a vždycky měl pro mě nějakou radu a tak, ale jemu se to myslím líbilo. Proč je dobré být v Londýně nebo žít v Londýně? No tak, co se týče té hudební branže, tam je rozhodně větší tradice v tom, větší možnosti, teda i mnohem větší konkurence, ale právě ta konkurence ty lidi dotlačí k tomu to dělat co nejlíp. Takže ta atmosféra je proto podle mě lepší, člověk se víc snaží, je to víc inspirativní, je tam víc lidí, co je to dělá. Je tam víc možností kontaktu, třeba když hrajete v nějakém klubu pro 300-400 lidí, že prostě přijde nějaký scout nebo někdo a vybere si jako vás, písničku, nebo prostě vám vyzubne zpěvačku, pardon. Jako teoreticky tam ty lidi jsou, prakticky ta šance, že se něco takového stane v té konkurenci, je tam fakt nízká, ale tam spíš právě protože tam je ta konkurence, tak se člověk víc snaží, aby se tomu vyrovnal a potom si ty šance může nějak i zvýšit, že? Ale jako dělat tam něco je fakt dost těžký, abych se nikdy netvářil, jako že jsem tam nějak prorazil, nebo tak, jako já tam operu pořád fakt na takový jako hodně indie, na takovém hodně independent levelu. No, takže když mu tam hrajou něco v rádiu, tak je to BBC 6, který je právě věnovaný té alternativní muzice. No, ale zase může přijít tady do Česka a říct, hraj mě na BBC. To je pravda. Katko, jak byste to přijala, že půjde David do Londýna, že tam bude studovat a možná, že už se vám nevrátí, protože... No tak to jsem obrečela samozřejmě, ale že když tam teda odešel studovat vysokou školu, ale on studoval už tady v Praze, Prague British School, a bylo to z jednoduchého důvodu, seznámil se s Olim Torem, s kterým právě tady koprodukoval na desce Mackieho desce 2 songy. No a právě ten tady studoval na té britské škole, David se rozhodl, že mají spolu kapelu a že taky bude studovat britskou školu, přestože mu to Mackie vymlouval, byl to Mackieho nápad. A tím, že vystudoval britskou školu, tak potom šel do Londýna na tu vysokou. A už tam zůstal, to jsem tak nějak potom už s tím počítala. Ale tím, že jsme tam měli rodinu, vlastně ještě před 3 lety zemřel Mackieho strýc, Uncle Dave, který mu bylo 94 let, tak David tam šel vlastně a měl tam nějaký zázemí, máme tam byt a měl tam toho strejdu, který ho teda spíš kazil, než by na něj dával pozor, tahal ho každý víkend do pubu na pivo a tak dále. Byl to velice akční pán, ale jako... Pak jsem se s tím nějak vyrovnala. Je něco, co vás na těch britských tradicích baví? I když tam žijete, prostě co vám třeba chybí tady? Na britských tradicích, no, jako já si myslím, že
tady by mi chyběla asi fakt jenom jakoby ten jakoby ta kultura ohledně hudby, která prostě tam má větší tradici a je to větší jakoby s tím no. Se o něčem jiném než o hudbě nemůžete aha, bavit. Ne, jako Meky. Protože co se týče jako čistě toho, jaká je třeba Praha jako město, tak já Prahu miluju a jakoby vždycky se tady cítím dobře a doma a mám, jakoby já se nějak nedistancuju od České republiky nebo Slovenský, nebo od Prahy, od Bratislavy, ale čistě kvůli tomu, že tam prostě je ta kultura na tom trošku větším, nebo ne kultura, ale jakoby ty možnosti branže a populární hudby tam jsou větší, tak to by mi tady asi chybí. Mně třeba chybí taková ta jejich stvořilost, ohleduplnost, která je s tím spojená. Třeba je věc, kterou vnímám já. Že to by je mi... zdvořilost je pěkná, ale já mám zase rád takový ten český cynismus a takový ten... Takže to... Já to mám rád oboje, jakoby, ale proto, já mám rád, když mi to někdo řekne prostě upřímně, že nemají dobrý den zrovna, když Angličan by toho nikdo nikomu neřekl, prostě pokud se s ním nezná 20 let. Pořád se vracím k albumu Miroš Birka Posledné věci. Kdo vymyslel hashtag Meky na veky? De facto to pochází ještě z 80. let, kdy fanoušci Mekyho dostával dárky a dostával hrnečky a tak dále. A na jednom z těch hrnečků prostě bylo s těbou Meky na veky. A někdo si toho všimnul, myslím, že to bylo ale z firmy Universal, a říkal, to je úplně super jako slogan Meky na veky. Takže... Já jsem si z toho spíš vydedukovala, že tohle je album, které se sice jmenuje Posledné věci, ale rozhodně bych ho nenazvala posledním albem Mira Žbírky. Máte ještě něco? Jako Meky měl v iPadu spousty poznámek, takže já se je dokonce neodvažu nebo bojím otevřít, aby na mě nevyskočily další úlohy. Jo? Jedna z nich jsou třeba ty koncerty, které plánujeme na podzim, který taky vymyslel Meky. A vymyslel, že budou teda narozeninový, vymyslel si playlist, všechno. A já teď mám za úkol to bez něj zrealizovat a v tom mě pomůže spousta jeho kolegů a kamarádů, který budou zpívat ten jeho playlist. Čistý svět, Meky Žbírka, Rachel Skleničková, taky se zaspívá na podzim? Určitě. Tě, už mi to slíbila, bude tam. Doufám, že i ty, Davide. Takže... Davide, teď nemůžete říct ne. No. Přesně tak, proto to říkám, aby tady prostě v přímém přenosu, v přímém vysílání mi to slíbil. Výborně, takže Davide, buďte tak laskav a řekněte mi, jakou tatínkovou píseň si zaspíváte na koncertě. No, já budu předpokládám, že ten nový single Nejsi sám. Přesně tak, no. A kdyby to měla být nějaká z oblíbených tátových písní? Já nevím, na co bych si troufl, my máme s tátou dost odlišný rejstříky. Hlasy, no, jako, ale dočlena, myslím, že je tvoje oblíbená, no. A to by si asi dal. Dočlena bych zvládl. A no. I kdybyste neměli oblíbe, jako jiné hlasy, tak jako píseň nějaká... Kup mi knihu, ale to bych jsme ten nemoderný chala, nebo to už jsme někde úplně v prehistorii? No. Chlapec z ulice. Chlapec, no ještě. Co ještě se dá najít po tátovi na seznamu úkolů? No, Meky těch seznamů měl několik, samozřejmě některý byly věnovaný mně osobně a tak dále, ale určitě to nejbližší, co mě čeká, jsou ty tribute koncerty k těm nedožitým 70, kde máme spousty vystupujících a to je pro mě šílený úkol, protože dá dohromady takový osobnosti, jako je David Koller, Jana Kirchner, Katka Knechtová, Petr Nať, Marta Jandová a dalších 20 lidí. Jako je opravdu velký úkol pro mě. Máme je v Londýně, v Praze a v Bratislavě. Končíme teda v Praze na Mekyho narozeniny přesně 21. října v O2 Univerzum. Takže to teď mám jako na pořadu dne a až pak otevřu ten iPad a podívám se, co bude dál. jaké jsou úkoly od Mekyho na rok 2023? Kde to bude v Londýně? Ten by mě zajímal, ten koncert, asi nejvíc. To je v 229 Venue, se to jmenuje, myslím, na Great Portland Street. No, tam Meky už měl asi 5 koncertů pro krajany a teďka ten se mi Pišta Krasňanský, ten samý promotér to organizuje. A tam bude trošku jiná sestava, takže to bude, tam bude třeba i Dan Barta, nebo bude tam Pete Brown, Rob Kess a tak dále, trošku jiná tam sestava. Tam bych právě očekávala, že tam budou spřátelení muzikanti z Anglie, přesně proto se ptám Davida, kdo tam vlastně všechno bude ale hrát. On to neorganizuje, to všechno já. Já o tom mě na starosti album, a to jako bylo, a do té doby jsem ho ničím nezatěžovala, takže on neví nic. Promiň. Já vím, že to je v září.
Je to tak, 24. No. Ještě jedna věc, a to je grafika nebo spíš fotografie, která je na titulu alba Posledné věci, kde jsou vlastně fotografie jenom dvě. Je tam uvnitř jedna Mackieho fotografie, jak sedí u klavíru zahloubán, a pak je tam titulní fotka. A vlastně titulní, ne, ještě uprostřed je tady postava na kopci. To je taky Petr Župník. Vlastně i ten cover dělal, to je fotka Petra Župníka z Levoči, tak na střeše trošku graficky upravené Jirkou Troskovem, a vevnitř fotka je z koncertu v Bratislavě před 3 lety. Čím ten osamělý pták na střeše Mackieho tak bavil, že ho ta fotka vlastně oslovila? To byla první fotka, co Petr Župník před 2 lety si dal na Instagram, a Mackieho to tak oslovil, že mu hned volal a říkal, prosím tě, to si odlož, to bude pro mě na obal. Tak já nevím, ale ta fotka je fakt působí, prostě má sílu a hloubku. Tak si myslím, že toho zaujalo. Má sílu, hloubku. Já jsem ráda, že jste tady byli, že jste přinesli album. Tamhle vzadu za vámi v krabici je co? Tam je vinyl master vlastně pro, z toho se budou vyrábět potom desky. Vinily, které budou v září, protože to trvá díl, ta výroba. Takže tamhle tu krabici, když odcizím, no, tak, to je průš, tak jste v malé. To je průšvih teda. Jo. To se vezlo z Abbey Roadu až Abbey Road, do Prahy. Jo, tam má nálepku Abbey Road a David to osobně vez, protože Brexit, a aby nám to neskejslo na celnici. Kateřina David Žbirkovi, hosté Radiožurnálu, teď Meky Žbirka do tečky, mám rád, děkuji, že jste tady byli, ať se vám daří. Děkujeme, okay. Nashledanou. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.